Bod číslo 1 revokace usnesení zastupitelstva města číslo 11/8/2016. Dle usnesení rady města 4/4/2016 se konstatuje, že usnesení rada města doporučuje zastupitelstvu revokovat usnesení 11/8/2016. Rada města zvážila námitky zastupitelů k novým termínům jednání zastupitelstva města z důvodu již naplánovaného osobního programu doporučila zastupitelstvu městu ponechat původní odsouhlasené termíny. Tak, k tomuto bodu utvírám diskuzi. Předpokládám, že to asi má problém s tímto bodem. Kdybyste chtěl vypadat jednotlivě každého z vás, proč jste tak učinili a kdo má ten problém, že se nemůže zúčastnit z těch přesně. Já to řeknu rovnou, já už jsem při minulým vlastně hlasování o tomto bodu hlasoval proti. Takže u mě se nic nevěděl. Já se prosím konkrétně toho původního návrhu, ale po poměrně dlouhé diskuzi, jestli si vzpomenete na poslední zastupitelstvu, už jsem ze zoufalství souhlasil s vaším návrhem, ač teda jsem nebyl přesvědčen o tom, že by byl správný. A když potom došlo k tomu, k čemu došlo, vrátil jsem se ke svému původnímu návrhu a přeji si, že si myslím, že je funkční a v souhladu s tím, jak jsem mluvil s jednotlivými zastupiteli, tak budu hlasovat pro náš původní návrh. Já jsem hlasovala proti, ale názoru jsem nic nezměnila, když jsem vyjadřila hned lidí. Já jsem na to poslední, že to nebyl zase omluvený do zahraničí a osobně se na to díval, tak mě ten termín vyhovuje taky spíš ten, když se vlastně dneska jsme. Takže je to otázka těch termínů. No. Já se nepletu, tak jsem hlasoval taky proti a to nechat i původní termíny, které byly stavěny. To nějak nevychází, že teda hlasoval pro. Pan Michálek a stanu starosta. Já se potom. Já jsem taky proti. Jsem proti. Máme tady záty? Jo, to je to ta hrubá, ne? Kde to se tam možná hlavně může proti? Ano. Jo, protože... Tak to vychází na svým prohlubem. Já jsem pátý urbánek, pak jsem pánem hlasoval, jak už jsem tam bylo to třeba pětlo. Tak. Budou další diskusní příspěvky? Jiří. My bychom rádi publikovali těm kolegům za volání toho zastupitelstva, protože dáme každou možnost kvalifikovaně se s kolegy zastupiteli o správě města pobavit, samozřejmě. Nicméně je pravda, že to, jakým způsobem bylo zastupitelstvo svoláno, proč bylo svoláno, považujeme za skvělé přesné, protože svolat zastupitelstvo jenom s jedním bodem, abychom upravili termíny jednání, abych zahovali části zastupitelstva, považujeme za plýtvání penězi města, za pracovní čas těch zaměstnanců města, kteří museli strávit přípravu tohoto jednání. Takže za nás, za mě a Ivanu Krtovou doporučujeme členům rady, aby vyčíslili tyto náklady a zvážili refundaci těchto peněz tady v městu nebo nějaké příspěvkové organizaci nebo nějaké podporované akce. A prosím, toto do zápisu na městu. Takže zastupitel Sokol požaduje zpracování refundace nebo vyčíslení. Je to přímo, ale nebo je odřeba dnešně můžu to lehlo pracovní vědne. Prosím vás, pěkně, můžete mi někdo říct, jaký jsou ty náklady? Za mě, že jo. Můžou to jenom fixní náklady, to všechno. Jsou to jako všichni ty náklady. Že nějaký zaměstnanci města strávili nějaký čas přípravou toho to jednání, ať už přípravou této místnosti, přípravou podkladu a následně kontrolou těch jednotlivých usnesení a zápisů a jeho vypracování. To jsou peníze, které jsou naprosto kvalifikovatelné, kvantifikovatelné, pokud vyjádříme plat krátká s tím strávením. To jo, když ho budeme scházet každý měsíc, tak bychom to taky měli to zastupitelstvo jako načas. Ano, ale pokud to zastupitelstvo bude mít nějakou pracovní nátel, to není pracovní nátel, tak to jsou
Pak to jsou samozřejmě výdaje města vydané správně, nicméně to je prostě poněkud plývání. Já bych paní učili, co se hlásila dřív. Já jsem tady původně chtěla mlčet, protože takovéhle solární zastupitelstvo považuji za zcela bezprecedentní věc. Ale zdůrazním teda to, co se vlastně stalo, je to zcela bezprecedentní a nemá to nic společného s demokratickou správou města. Jsme v roce 2016, přesto vedení města a jeho postupy tomu odpovídají. Toť vše, můžete tady stokrát diskutovat o tom, jestli je to pracovní čas, není pracovní čas. Já mám tedy tohle takový ten nadtí, protože tohle to je jenom odvádění pozornosti, tahle ta diskuse a ty vaše zrušené reakce při najednou, jestli to je zhodení pracovní čas od té podstaty. A tu podstatu nikdo žádnou diskusí nesmaže, tak to jste rozhodli a takto k demokratické správě nikdo nesmažujete. Toť za mě vše. Útočte na mě, jak chcete, jsem na to od vás zvyklá, ale já svůj názor neměním jako rovnička, že náhodou si někdo někomu se nehodí dovolená, anebo názor někoho jiného. Děkuji. Jestli můžu k tomu technickou poznámku, nebo v podstatě jsme asi pro to, abyste napravili, jak si řekl bych, nesprávně přijaté poslední usnesení, protože tomu usnesení chyběla revokace toho prosvědčového usnesení. Tak proto tady dneska jsme se sešli. Kdyby jsme se tady dneska nesešli, jak jsme porušili vlastně usnesení zastupitelstva, protože v podstatě ty usnesení, když tohleto usnesení bylo nesprávně přijaté, tak de facto platí obě ty usnesení. To je pravda. Prostě. Proto dneska jsme tady, aby jsme to napravili. Protože kdyby jsme se nesešli, tak jsme to vlastně tady napravili. Správně řekl pane Darníku, ty usnesení díky tomu, že nebylo zrušeno, to původní platí obě dvě, tak nevidím technický problém, kde co, kdy 2. března dnes mělo proběhnout další řádné zastupitelstvo, protože to bývá s normální náplní pracovní, tak jak město potřebuje. A na tomto usnesení bylo možno zrušit, případně revokovat to původní usnesení, na které se pozapomnělo, co už byly ty původní termíny, které jsme se tady právě na lednovém zastupitelstvu bavili a které jsme teda většinou 8 hlasů tady schválili, jakože jsou nedostatečné, je jich málo a přidali se tam 2 zasedání zastupitelstva za ten rok navíc. Zatímco jsme se tady sešli pouze k tomu, abychom revokovali ne prosincové usnesení, ale lednové usnesení. A jak je jedno město asi za ten měsíc nepokročilo žádné náklady na práci, tak aby bylo potřeba projednat další důležité jako kroky na tomhle řádném zastupitelstvu. Jestli se mnou souhlasíte, je tohle to řádné zastupitelstvo města podle schváleného harmonogramu. Není to žádné mimořádné ani žádné zcela špatně přijaté. Je to prostě normální řádné zastupitelstvo. Tady říkáte nějakou dikci prostě. Tady prostě zastupitelé se pro něco rozhodli a chtějí o něčem hlasovat, chtějí to nějak napravit. Takže teď v hlasování vyjádří zastupitelé tak, jak to vyhovuje, nic víc svým. Rada se rozhodla, rada svolala ten zastupitelstva, který byl určen, která se nemá co rozhodovat. A to nemá co rozhodovat. Asi to nebudu odpovědět. Já bych ještě pomohl řekl, že nečiní mi to, co teď řeknu, ty důsledky, nějaký velký problém. Nicméně vidím, jak zaměstnanci města jsou vytěžováni vašimi požadavky. Ale neprotestuji proti tomu, nemůžu protestovat. To jsou skutečně velké hodiny a velké množství prostě materiálů za tu dobu, nemyslím za tento týden či měsíc, ale za celé období. A pokud se týká nákladů, já jsem plně pro vyčištění těchto nákladů a chtěl bych připomenout, že tady nechápu tu filozofii vašeho dotazu o vyčištění nákladů, protože my jsme tady se nedopustili žádného příčinu, ani přestupku, ani tady prostě došlo jenom k nedorozumění, omylu. Ten omyl napravíme. Já vím, že jsou na to různé možnosti, jak ten omyl napravit. Ano, mohl se napravit taky někde jiný. Dobře. Ale zastupitelé si přáli, aby se napravili jako jejich právo, tak to udělali. A jestli to bude stát 400 W elektrické energie za, jak to tomu bude stát korun, anebo že tady někdo přesunul z vody, ale i to, že vy jste museli přijet z odlehlých lokalit, tak to
to klidně zhodnotíme a sám se určitě na to finiši budu podívat. Můžu přečíst usnesení? Ještě? Já nevím, že jsme z toho města na Evropově usnesení číslo 6, to jmenuje se 2015. Ještě nevětě máme. A když to nemáte rádi, aby vám člověk vysvětloval, které bude to slovo, ale je to ten bod, kde jsme schválili ty všechny to jedné. A nebo vypadlo to? Zkus ho naformulovat, abych se do toho... Ta zpětlo města evokuje usnesení číslo 6, lomeno 7, 2015. Já to mám zapsaný. Takže nechám věci hlasovat, kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu. Kdo je proti tomuto návrhu? Proti. Kdo se zdržel? Původní návrh usnesení zní. Usnesení 1.9.2016 z 9. zasedání zastupitelstva města. Lipčice nad Vltavou ze dne 2.3.2016. Zastupitelstvo města revokuje usnesení číslo 11.8.2016. Termín jednání zastupitelstva města v roce 2016 se řídí řádně přijatým usnesením 6.7.2015. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji vám obsah jednání tohoto zastupitelstva rádného věče. Veřejnost má dostatek. Pokud tomu tak není, skončili naši jednání. Já jsem, my jsme neměli o tom znát. To jsme nezavřeli. To jen tak dále.